Pouštní kočičky si ve svém výběhu, no, řekl bych, že si ho užívají, ale jaksik je pravda, že já jsem udělal jen velmi málo práce od posledka. Dejte to rovnou pauzem, protože když se pojáte, je změna, že sklo je i z téhle strany a cesta vede tady kolem. Já jsem se totiž rozhodl tady udělat takovouhle prostě propojovací uličku, abych ty lidi donutil chodit kolem dokola. No ale taky to znamená, že tím pádem na tu uličku ještě něco musí přibýt, protože takhle je to jenom holé a prázdná cesta, že jo? Každopádně ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Planet Zoo z naší franchízy. V minulém díle jsme právě stavili tento výběh pro tyto pouštní kočičky, přičemž ten výběh se teda jenom díky tomuhle posunu lehounce zvětšil, protože jim tu přibylo místo, odstranil jsem taky rostliny, co jim to místo ještě ubírali. Technicky vzato, vím, co by se ještě dalo udělat starý tím. A nebo ještě trošku toho místa přidat. No, uvidíme, jestli to vůbec něco přidá. Když to odpauzujeme. No, přidalo to tak akurát. Těch 95 by mělo stačit. Něco se nám narodilo. Jo, ty jsi dospěl, takže tebe mám normálně prodat, protože z tebe nic nebude. A narodili se nějací variové, jo. Říkám, já jsem prakticky moc nehrál, bohužel. Jelikož můj čas byl velmi, velmi omezen a kouka mají mývalové. No, teď to nebudu procházet, to projdu, až dotočím. No a co nás čeká? Dneska jste podle obrázku poznali. Čeká nás Manul, čili další druh malé kočičky. Čili na tuhle cestu přibude ještě druhý, tím pádem malý kočičí druh. Já ho tedy přidám sem do téhle oblasti. Pak upravím ještě tuhle zeď. Mě říká, že tady tu cestu jsem chtěl upravit ještě. Tak to a tady ještě na chvíli přerušit. Takže terénově samozřejmě já budu potřebovat, aby to bylo v jedné rovince. Manulové mě překvapili, že jim stačí, i když za mě jsou teda větší jak ty pouštní kočky, tak stačí jim relativně malý výběh. Já teda jsem to zahrnul moc v té cestě a teďka to nevychází, takže změna jedna rychlá. Trošku vyhladíme ty hrany, ať to není úplně zub. Teda to, co tady udělám, ale stejně pak se to přizpůsobí nějak tomu výběhu. Který teda vznikne v téhle oblasti, no. Já ho chci koncipovat podobně jak právě tady ten výběh, jen s tím rozdílem, že teda ten výběh by byl udělaný pro ty manuly. Pojďme se ale prvé ještě pojat, co nám vlastně nový update a DLC přinesl, protože tohle je první video po vydání DLC, to předchozí bylo sice vydané po tom, co to DLC vyšlo, ale natočeno ještě před. Takže pojďme hezky do Zupidie. Tady nepotřebujeme k jeřábům. A první zvíře, které nás tady trkne, je africká želva ostruhatá. Nevím, proč tam je napsané to africká. Ono se to jmenuje čistě želva ostruhatá, nevím proč, říkám, nechápu ten název, proč tam je to africká, ale budíš. Je to teda další velká želva, stejně jak želva sloní nebo želva obrovská. S tím rozdílem, že tahle se vyskytuje teda, jak vidíte, tady lehce na jižním konci Sahary. Opět můžou být v různých skupinách. Nebo může být i sama.
Délka dožití 60 let. Dospělost 15. Jednoduché zvíře prostě na začátek. Dalším zvířetem, jestli se nepletu, je tady Digdig Kirkův. Jedná se tedy o malou antilopku, kterou můžete znát i z jedné z předešlých sérií, a ne z československé zoo, kde jsem tohle zvíře měl ovšem jako modifikaci, protože vlastně to jsem tam měl i žlovou struhatou, že? Zvířata jsem měl jako modifikace, protože v té době ještě nebyla. Jinak vidíte, že se nachází na těchto dvou místech. Jsou to samozřejmě tím pádem dva různé poddruhy a vím, že to je Digdig Kirkův nějak... No, já vím, že je to jeden druh, ale do dvou poddruhů rozdělen. Tato zvířatka žijí v párech, takže ani velký výběh nepotřebují, rodí jenom jedno mládě, dožívají se 10 let. Jo, takže když se páte, jak velký výběh jim musíte udělat, je to opravdu malinkaté. Nepotřebují nic extra velkého. Ono to zvíře samo o sobě není ani velké, když se páte 42 cm v kohoutku. Opravdu malá antilopka. Dalším zvířetem, které nám přibylo... kde tě máme... Je tady koza šrouboroha. Tohle už je zajímavější, protože to už nepatří do Afriky. Nýbrž tady do Asie. Do těchto... No, dá se říct, hor, které jsou zde v této oblasti. Vidíte, Uzbekistan, Turkmenistan, Tadžikistan, Afghánistan, Pakistan a lehce Indie. Opravdu, tahle koza je opravdu nádherná v reálu. Vidíte, že stačí, aby byly dokonce dvě zvířata, rodí jedno až dvě mláďata, takže když se páte, kdybyste měli jenom pár a dvě mláďata k tomu, opět, výběh jako není moc velký, ale řekněme si upřímně, u tohohle druhu chcete těch zvířat asi aspoň čtyři. Počkat. Takže dohromady vlastně s šesti mláďaty to vychází nějak takhle. Podobné jako kozorožec horský, ovšem s asijským nádechem. Dalším zvířatkem, mimochodem tohle všechno byly zvířata z DLC, dalším zvířetem, které přibylo, ale tohle bylo v rámci free updateu, je tento levhart africký. Vyskytuje se po drtivé části Afriky. Samozřejmě jako každé tyhle ty velké kočky v párech. Případně sami prostě nic víc. 15 let, 2 až 3 mláďata. Krásné zvíře, vím, že má i možnost mít melanismus. Samozřejmě momentálně se teda v obchodu se zvířaty prodávají velmi draze. Tohle bylo zvíře v rámci free updateu, takže nám doplnilo takzvanou velkou pětku. Pokud nevíte, co je takzvaná velká pětka, tak doporučuji si doplnit vzdělání, protože já vám to teda upřesním, abych byl hodnej. Velká pětka je pětice nejvýznačnějších afrických zvířat, takže patří tam lev, levhart, slon, nosorožec. A teď si myslím, jestli je žirafa nebo zebra, ale mám pocit, že žirafa. Tak, dalším zvířetem, které nám vyšlo v DLC, byl tady medvěd brýlatý, čili zástupce Jižní Ameriky. Mimochodem, kolika ty už to je druh medvěda? Šestý? V tomto případě opět žijí v párech, rodí jedno až dvě mláďata. Vidíte, že se dožívají nádherných 25 let, takže taky dlouhodobé zvíře. Jedno až dvě mláďata. Výběh musí být teda podstatně větší než u leva. Jo, jako není to úplně... No, budete se muset prostě prohnout, kdo si budete chtít postavit výběh pro ně. Dalším zvířatkem byl... Kurja, doufám, že jsem něco nemyslel, ale... Ne, neminul jsem. Tady je Manul. A pro mě tady je asi nejvíc nepochopitelný český překlad do této hry. Ano, v angličtině se to řekne palasket. V češtině se tomu říká ale Manul. Nebo je, aspoň v drtivé většině používán. V životě jsem nikdy neviděl použitý název palasová kočka. V životě jsem to fakt neviděl a to jsem
tuhle kočičku viděl v mnoha zoo a viděl jsem ji naživo a všude, všude bylo použité slovo manul. Palasová kočka pro mě byl... To je divné. Vím, že v angličtině je to palas cat, ale... Odkdy se názvy překládají doslovně? V každém případě se chovají v párech, můžou mít až 5 mláďat. I přesto ten výběh není nutné, aby byl bůh jak obrovský, 358 při maximálním počtu mláďat, jo. Což je paráda. Dalším zvířetem teda je primát, opět z Afriky a Arábie lehce, protože pavián pláštíkový tak nějak žije i v Arábii, teda na jižním konci arabského poloostrova teda. Paviáni pláštíkový jsou poměrně známá zvířata, není známa ani jejich počet, ale vidíte, že skupiny 6 až 100. Gratuluju tomu, kdo bude chovat takhle velkou skupinu. Opičáků. Řekněme si, ten nejmenší počet je teda 6. Rodí jedno mládě, dožívají se 27 let, což není málo, ale sterilita začíná na 21 už. Řekněme, když máte takhle minimální skupinu, jo, co máte s maximálním počtem mláďat, ten výběh není úplně obrovský. Takže taky slušné zvířatko na začátek na množení určitě super. A jestli se nemím, tak posledním zvířátkem je tady sifaka Cockerelův. Bože, tohle to nebudu vyslovovat znova. Já budu prostě používat jenom sifaka. Jedná se o primáta podobného, nebo takhle, je to velmi blízký příbuzný lemurů. Žijí na Madagaskaru, překvapivě. Skupinku můžou tvořit pouze po dvou. Ale na rozdíl od lemurů, zásadně rodí jenom jedno mládě třeba. Říkám, nejedná se přímo o čisté pravé lemury. Jedná se o jejich ovšem nejbližší příbuzné. Víte, ten výběh je malinký. Takže to, co mají naši lemuři tady v zoo, by bohatě stačilo. A samozřejmě jako všichni lemurovití a jejich příbuzní, tak kriticky ohrožený druh, no. No a jestli se nemýlím, tak to je z tohohle DLC všecko, protože tady nám do terária nepřibylo snad vůbec nic. No, mám taky pocit, že vůbec nic. Ne, že by to vadilo. No ale co teď? Teď je hlavní začít stavět. Tím, že jsem to trošku protáhl. Tak si trošičku takhle vypomůžu. CTRL, bohužel jako... Vím, že není to úplně to, co byste chtěli asi vidět. Ale nebojte se, ono to není úplně finální, protože... Já jsem si tady vzal jenom tvar. Stejně potřebuji upravit tady ten bok, protože tady naopak... Ale to jsem nechtěl odstranit. Tady nic naopak nebude. Takového skelnatého. A stejně budeme používat jiný druh kamene. Protože jak vidíte, já nemám ani předpřipravenou bariéru. Tak si to třeba ustanovím. Vymazej, teď nechci. Tady bariéra chci, aby je neviditelná. Proč mám 5 metrů, já chci 4. 2. 3. No, očividně to budu muset dost upravit. Třeba 8, protože mi to zase půjde přes tu. 8 metrů, prosím. Takhle. Tak.
To by mělo relativně sedět. No, relativně samozřejmě neznamená, že to bude sedět, protože jsem zapomněl tady, že mi to musí sedět s bránou. Takže si to stejně upravím po svém. Takto. To by mělo stačit. Vnitř v budově to nepřečnívá nikde, to je dobrý. Tak, když se pojádáme teda na, pro mě teda furt ten název Palasová kočka teda. A víte, že ona nežije v poušti, takže pouštní kameny nesedí. Takže tajga, tundra, mírné podnebí Asie. Takže příroda. A rovnou si dáme dáme třeba s... Ale mírné podnebí, když už jsme v tom mírném. Asie, stejnak. No, tady jeden druh kamenu, takže jdeme upravovat. Takže z těch kamínků tady je moc, bohužel co tu nepatří. Tak. Nebo si to taky zbavím. Já budu stejně muset vyměnit tady ty zdi, očividně. Tak. Tak to. A příroda, prosím, ať začne pracovat. Škoda, že ty kameny nejde vzít a prostě nahradit komplet. Ale co se dá hol dělat, musí se to udělat takhle manuálně. A tak, to nevadí. Tak to položíme, vezmeme si kratší variantu. Posuneme se nad dveře. To je moc velké, ještě větší, ano, proč by ne? Nepomáhá moc, tak třeba takto. No, může být. Co musí být teda povědět, určitě je tady těhle kamínku, ať zakryjeme nerovnosti dole. Proč mi přijde, že tady jsou samé obrovské kameny, já chci něco malinkého. No, vydá, tohle by šlo. Tak. Měníme samozřejmě i tohle, protože ohraničení kola je důležité samozřejmě. Tak to. Vyhodím pryč. A ty. Tak, ale nechtěl jsem tebe, chtěl jsem takhle.
Tak, a mám pocit, že tady mi to zbytečně trošku spadá, že jo, no jasně. Přesně jak jsem myslel, takže tady to upravím. Tak to. Tak. Učím si těsem ještě takto. Tak. Dovolením vezmu a celé dáme pryč. Tebe tam zatím nechám, protože budu potřebovat to podle něčeho naměřit. Tak to. Vím, že ten výběh tím pádem nebude úplně originální, když bude řekněme takovou lehkou kopií. Lehkou kopií právě toho výběhu těch pouštních koček, ale zas na druhou stranu, jako... Mně se to docela právě líbí. Že to je podobné, ono. Aspoň to vypadá, že to patří jakoby do stejné expozice, že jo? Tak, tohle to můžu hodit do pryč. Ale nejsou kamínky, které by jsem chtěl teďka. Ne, zařízení, výstavba, prosím, pěkně. Bavíme se střechy. Tohle materiálu i tohle materiálu. Tak. Co bychom mohli použít, aby to k tomu sedělo? Tam, no, tam je betonový plot relativně. No, ne, nepotřebuji oblíbené, protože to mi moc neřekne. Něco šedého. Že jsme to udělali tak, aby to sedělo k té půmě více? A není špatný nápad. Víš už, ale to bude moc šedé. Moc světle šedé, takhle. Ale zase bude moc tmavě šedé. A tak jo, uděláme to tak, aby to sedělo k té pumě. Já doufám, že ta kočička bude tady moc projít. To je jedno, tam vlastně budou kameny. To není stejná plocha. Taky ne, sakryš, kde jsem. To není ono. To ještě víš? To je beton už, ale. Tady je to, co hledám, že jo? Jistě, že je. Tak to. Samozřejmě střecha k tomu musí taky sednout. Dobře. Občas ty výškové indexy mě pijou krev. Tak to. To je špatná, já potřebuji tuhle. Tak. No. To sedí trošku více, byť to připomíná víc tamto, takže jdeme dodělat kamenou zeď. Ale nechci, ať mi to furt srovnává s tím povrchem.
Tak to. Vždycky to takhle zvětšíme. Neměli by z toho mít možnost utéct takhle. To je pro mě podstatná věc. Dobře, tady to tež trošku upravíme. No, vyda. Aspoň takhle trošičku. No, tak samozřejmě upravíme tu cestu, že jo, protože takhle určitě ta cesta v finále vypadat nebude. Tady mi to udělá nepříjemný schůdek, takže tady terén, prosím, zarovnáme trošičku víc. Tak tady to potom upravím tady do stylu tady toho, zase jednou. No a teďka udělám střih a počkáme si, až nám manuly donesou do výběhu, ono. Výběhy rozměry. Tak, a protože manuly máme ve výběhu, tak je na čase jim doladit trošku ten zbytek, takže začneme tedy terénem, který samozřejmě jim hned nemůže vyhovat, protože je to 100% nízká tráva, což jim očividně nesedí úplně. Není se co divit, oni nepochází úplně z travnatých plání, dá se říct, ale spíše z trošku více kamenitého prostředí. Tak trošičku toho písku. A co se rostlin Asie týká, tak těch tu samozřejmě bude rozmanité množství. Já teda nepoužiju jenom mírné, já použiju spíš... To mi to nabízí. Tundru ne, tajgu spíš použijem. Jenom to více seděl těmi jehličnany. Tak, a než budu pokračovat, tak samozřejmě nesmím zapomenout nafiltrovat na tyhle ty věci, jako jsou hračky a palacová kočka může mít zvířecí noru. No, než bych ji potřeboval jim to tu dávat. Že Manu může mít zvířecí noru, jo. Zajímavé. Jako já vím, že oni žijí relativně ve skalních štěrbinách a takhle, ale že by měli rovnou zvířecí noru, to mi přijde zvláštní. Tak si jim dáme třeba až sem dozadu, proč ne, a teďka na hraní. Obohacení potravou, co můžou mít. Jasně, tohle se hodí. A piňatu dáme třeba zprávě tady tu antil. Tady tu vidloroha připomínajícího teda. Budeme dělat, že to je nějaká antilopka. Nevím, když už tu máme ten les. Jako škrabadlo bych samozřejmě mohl dát borovici, která tady naopak výjimečně sedne. No, značku, ně krve, proč ne?
Přírodní škrabadlo. Vzhledem k tomu, že tady naopak trošku přidám, aby se to tu teplotně drželo nízko, protože tady dám ještě jednu hrač věc na to, tak to tu nedám, naopak tady dám třeba ten blok ledu. Tak, tady dáme ochlazovadlo na 10 stupňů. Když počkat, kolik oni můžou mít teploty? To mě zajímá, to jsem se nedíval. Minus 44 až 30, dobře, vůbec to tu není potřeba. Minus 44 až 36 stupňů je pro mě dostatečné, že absolutně to nepotřebují. Koukám, jsem to asi trošku s rostlinkama přehnal, protože manulové jich za stolik nechcou. A to tam potřebuji nasadit i něco menšího. Právě, aby to nebylo jen takováhle holá pnicka. Dobře. Manulové budou očividně, co se těhle věci týkat, trošku oříšek. Nemůžu dávat prostě toho tolik. Nebo to, co přidává naopak hodně, spíš takhle. Třebás. Tak tady přidáme třeba toto. To nepřidává hodně, takže to bych mohl dát ještě sem. No a hádám, že teď už jsem na maximum, protože 25 mi zní, že asi bude finální číslo, co? Ano. No, lépe ten výběh pro ně neudělám. A tím pádem nemusí být všechno tady, všechno rostlinstvo tady vzadu, ale můžu to šupnout sem, že? Tím pádem tebe taky posunu. Někam sem. A tebe třeba sem takhle. No. To by mohlo být. Sedí to tak tak. Není to 100%, co se dá dělat? Tady na borovice přidává hodně. Ale jo, to by šlo. No, takže to je výběh těchto nových kočiček. Z nového DLC, manulové. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak jo, já doufám, že se vám video líbilo. Jsem rád, že sledujete, že se vám stále má videa líbí, že lajkujete. No a my se společně uvidíme u nějakého dalšího videa. Takže zatím. Čau.